Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta Petr Šachy, já jsem Petr Koutný a pojďme se podívat do další 3D šachové školy a dneska se budeme bavit o nekonečném souboji jezdce proti střelci neboli souboji lehkých figur proti sobě. A mám pro vás první diagram, já se chci zeptat, černý na tahu, zahráli byste D6? A nebo byste zahráli tah D5. A to je otázka na 2 sekundy, 1, 2. A doufám, že nikdo z vás by nezahrál D5. Protože po tahu D5 jste jako černí prohráli skoro partii, protože ten jezdec bude třikrát lepší než ten na B7 střelec. A tohle je dobré si pamatovat, že v těchto pozicích, kde už je poslední pár lehkých figur, je strašně důležité mít tu figurku lepší než má soupeř. Proto tah D6 je s výkřičníkem a tah D5 je s otazníkem. Po tahu D6 vy se snažíte tohoto jezdce úplně zesměšnit a znemožnit a snažíte se, aby tento střelec byl jasně lepší než ten střelec. Jasně jako facka a jdeme na další diagram. V tomto diagramu je na tahu černý a já se vás ptám, jestli byste černým vzali na C2 střelce anebo ne. A ta otázka opět na 2 sekundy je opravdu lehká, takže 1, 2. A já věřím tomu, že by to nikdo nevzal, protože v této pozici jezdec na D4 je nejlepší figurka černýho. Je to jasně dominující figurka a je to vaše vstupenka na to vyhrát tuto partii. Pozor, ukážu vám hrozný příklad. Co by se stalo, kdybyste vzali na C2? Samozřejmě bílý dobere. A potom bílý zahraje věž D2, věž D5 a přes takovou špatnou výměnu vaší nejlepší figurky za soupeřovou nejhorší figurku z lepší pozice je černý skoro v prohrané pozici. No tohle to je hodně dobrý na to příklad, abychom si zapamatovali, jak je důležité vyhrávat ty mini souboje lehkých figur a dohrávat ty mini souboje až do konce. A je tady další diagram, teďka to bude souboj střelec-střelec, natahuje černý. Jaký je jediný správný vyhrávající tah černýho? Otázka na 5 sekund. A je to 5 sekund tady. Správná odpověď je, že potřebujete bílému zablokovat ty pěce na bílých polích. Když to neuděláte, tak vám je zablokuje možná váš soupeř, takže zahráte G5. A poté se podívat, že ten souboj těch střelců, ten souboj o to, který bude lepší střelec, je už teďka vyhraný pro toho černého, protože bílý má všechno na bílých polích. Ale i v těchto pozicích je důležité být opatrný. Takže po tahu H6 a střelec samozřejmě nemůže na F5, protože by ta partie už dlouho nepokračovala. Proto ten bílý musí na E2. A zeptám se vás, může nebo nemůže teďka zahrát černý na G2 střelcem? Může, ale možná jenom jednou a pak ho to bude hodně bolet, protože po tomto tahu můžu jít na F2 a kdyby ten černý opravdu vzal na H3, tak tu partii ještě dokáže pokazit a prohrát a to je poučení z tohoto diagramu, neustále být v pozoru a neustále být v koncentraci a tu partii dopočítávat z té vyhraní. Stačí tady zahrát střelec na E4 a po A3 A5. I tady vlastně se snažíte zafixovat tohoto pěce, aby se nerozeběhl. Je stále na bílých polích a to stačí, aby se tu partii vyhráli během dvou tahů. Přišlo k hrál D2 a samozřejmě výhra je černý půjde na F4, jenom ukážu, že je to úplně prohraný, protože po střelec na D1 vyhrává střelec na G2 a střelec by měl se s tama dostat pryč. A v té stejné pozici po střelec na F1, samozřejmě střelec na C2. A vyplatilo se tomu černému, že zablokoval ty pěce na těch správných barvách, na těch správných poličkách. Takže G5, A5 je to pěkná blokace a je to důležité, hlavně abychom my v našich koncovkách si dobrovolně nestavěli pěce na barvu našeho střelce. Viděl jsem to ve spoustu partiích, kde hráči normálně si to postaví špatně a pak se trápí ve špatné střelcovce. G5 je tady obrázek, který bychom si měli zapamatovat a budeme hrát určitě lepší šachy. Pojďme na další diagram a chci se zeptat. Tah F4
Je dobrý tah za bílýho, anebo je to špatný tah za bílýho? Tah fo 4 je špatný tah za bílýho. Nejenom, že jste si jako bílí oslabili poličko E3, ale ještě máte možná problém s poličkem G4, takže ten černý může přemýšlet o tahu na F7, na H6, na G4 a možná na E3. Kdyby nic, tak v tuto partii určitě nebudete hrát hru na lepšího střelce na horšího koně, protože ten jezdec bude lepší než váš střelec. Takže na to pozor, než zahráte takový tah, tak se dívejte, kde ten jezdec v této pozici černý jezdec může vyskákat a kde by mohl stát dobře. Je to strašně důležité sledovat tu poslední lehkou figurku a dívat se, jestli bude pro vás nebezpečná anebo nebude. A jdeme dál. V této pozici je na tahu bílý. Co pak si myslíte, že tady bílý zahraje? Je to opět souboj střelce proti střelci. Je to jednoduchý, ale ten diagram, když si zapamatujete, tak vám pomůže vyhrát spoustu partií. Když zahráte střelec na D5, tak si zapamatujte, že když máte volného pěšce, tak je důležité vyměnit obránce. Tu figurku, která blokuje toho volného pěšce, a když toho obránce vyměníte, tak už vám nikdo nezabrání vyhrát partii. Po střelec na D5 je bílý vyhraný a černý se může vzdát. Když zahráte cokoliv jiného, tak ta vaše výhra může být ještě hodně daleko. A tady si zapamatujte vyměnit obránce volných pěšců a pojďme se podívat na dvě ukázky. V této ukázce zeptám se vás, kdo stojí lépe. Stojí lépe určitě černý, protože tento střelec dominuje tomuto střelci. Nikdo nebude pochybovat, že tento střelec je lepší. Ale když malinko změním to postavení jenom v těch dvou figurkách, tak se podívejte, že ale v této pozici stojí lépe bílý, protože ten černý má špatného střelce a když je na tahu bílý, tak prostě bude dominovat tomu černému a to je rozdíl, když budete mít lepší tu lehkou figurku. To je ten věčný nesmrtelný souboj lehkých figurek, ale prostě malý detail. Tady stojí černý líp a tady stojí černý hůř. Jaký malý rozdíl jenom v postavení lehkých figurek. A jak jsem říkal, lehké figurky opravdu dělají velký rozdíl. Na, v této partii, v této pozici natahuje bílý. Co si myslíte, že v této pozici bílý bude hrát? A jestliže jste vyřešili všechny diagramy SM, tak teďka se zamyslete, protože když to uděláte špatně, tak se vraťte na všechny diagramy, abyste věděli, o čem tohleto video bylo. Tak, je to zase souboj mezi dvěmi střelci a dvěmi jezdci. Většinou to jsou mini souboje lehkých figurek a vy v této pozici musíte dokázat, že ti vaši střelci budou lepší než ti soupeřoví jezdci. Jak na to? A podle poučky, že dva střelci mají rádi otevřené pozice, tak tah G4 je opravdu silný tah, protože vy v této pozici máte dobrýho střelce černopolního, který může hrát na takové diagonále, ale máte problém s tímto bělopolním střelcem. A nikdy ten mini souboj lehkých figur, anebo ten souboj, že se chcete zlepšit v šachách, nevyhrajete, když nebudete hrát na vaše lehké figurky G4. A teďka se pojďte podívat, jak z nehrajícího střelce na E2 se díky tahu G4 stane hodně silná figurka. Vzetí, malinko se vylepší. Bílý král, protože hrozilo stejně věž G7 a tlak na G4, takže v pořádku. Běžka půjde na volný sloupec, ještě stále to není o tomto střelci, a ono to bude za chvilku o tom střelci. Vzetí, šach. A teďka se ten střelec rozehrál a je jasný, že bílý bude mít velkou výhodu, protože má ty dva střelce, kteří jsou silní a kteří jsou ve hře. Ta partie nějak takto pokračovala, stejně ten střelec to nakonec rozhodne.
A někde tady se ten černý vzdál, protože přišel po jezdce na E2. Není vůbec důležité, že se tam ten jezdec zamotal. Je důležité, že tady cítíte, že byste něco měli dělat s tímto střelcem. To něco je rozdíl mezi amatérským hráčem a výborným hráčem. A to slovíčko něco z vás udělá opravdu lepšího hráče, když budete věřit, že potřebujete, aby vaše lehké figurky hrály. V této pozici je na tahu černý a co si myslíte, že teďka černý bude hrát? Nejlepší tah černýho je dokázat, že tento střelec bude jasně lepší než tento jezdec. A jak to uděláte? Zahráte střelec na C2 a já vám řeknu pravidlo, že když máte střelce takto dvě políčka od jezdce, tak mu berete všechny políčka. Kdyby tento jezdec byl tady, tak se podívejte, že ten jezdec se z toho nedostane. Takže když chcete dominovat jezdci, tak ho stavíte na dvě políčka od něho a ten jezdec bude vždycky horší než ten střelec. Takže tahem střelce C2 je přesně podle tohoto pravidla, že jste dvě políčka od jezdce a ten jezdec najednou nemá tahy. Já vím, že tady je ještě takový bonus, že jste zastavili ty pěšce a tento se nezastaví. A ta ukázka tady byla na to, že tento střelec dominuje tomu jezdci. Takže něco takového na D2 a A2 je vyhraný, protože ten jezdec je opravdu slabší než tento střelec. A pojďme se podívat na další ukázku. A v této partii, v této pozici se vás zeptám, jestli stojí lépe bílý anebo černý. A ta otázka, nebo ta odpověď, bude určitě v tom, jestli bude v této pozici lepší jezdec anebo střelec. A možná na sobě vidíte, jak už ty pozice vidíte trošku jinak. Díváte se na ty lehké figurky a je to to, co vás zajímá a je to to, co z vás dělá lepšího hráče. V této pozici bude černý vyhraný. Je to k nevíře, ale když se hraje na dvou křídlech, tak střelec bude jasně lepší než ten jezdec. A pojďme se podívat třeba na tuhletu vzorovou partii, kde ten střelec bude celou dobu lepší figurkou. Není teďka důležité ty tahy hádat, je důležité si zapamatovat, jak ten střelec dominuje tomu jezdci. Stále ten jezdec to má obtížné se někam dostat. A vidíte, že ten střelec má prostě víc možností se dostat do hry. Má ty šance potom velké. Hlavně v této partii to má ještě jednodušší, že má bílý takovou pěšcovou strukturu v šach a je tady. No a dobře, nakonec to došlo do vyhrané pěšcovky, protože černý má aktivnější figurku. Je to vždycky o figurkách a pak je to jednoduchá výhra. A bílý se vzdal. Pojďme se podívat na další diagram a zeptám se vás, jestli v této pozici je lepší jezdec anebo střelec. A v této pozici je lepší jezdec. Proč? Protože se podívejte, že ten černý má, když bude chtít, si postavit ty své pěšce na černou barvu. No a ten střelec si ani jednou nešáhne na černé políčka. Možná protože je bělopolný a může jenom po bílých barvách. Takže ten střelec bude teďka mířit do prázdna. Nic nenapadne, nic neohrozí. A prostě v takovýchto pozicích je dobré si pamatovat, že je silné mít postavené pěšce na opačné barvě, než je střelec. Pak máte šanci, že ten jezdec bude jasně lepší než ten střelec. Samozřejmě pozor, abyste toho jezdce třeba nevyměnili hloupě na D7. No a pak se pokusíte tím jezdcem napadat ty soupeřové pěšce. Já vím, že to je dlouhý, já vím, že to je skoro nekonečný, ale to je partie, kterou prostě neprohrajete. Tak se vám podařilo tady
to postavit tak, jak je potřeba, aby tento střelec byl úplně out, úplně mimo. A teďka je tam černý, se dostane do tábora toho bílého, když to vypadá, že ještě ne. Pomůže si jezdcem, bude tepovat a jdeme na to. Vzetí, vzetí a je to samozřejmě už asi výhra. Cvak, cvak, cvak a jedem. A celá ta partie byla vyhraná už někde tady. A je důležité si je vědět, že v těchto pozicích bude jezdec lepší, když ten černý bude mít pěšce na černé barvě. To bylo opravdu důležité vědět a pamatovat si. Tak jo, jsme na konci, jsme na začátku. Chtěl bych si přát, abyste hráli opravdu s vašima lehkýma figurkama dobře, abyste soupeře přehrávali právě na lehké figurky, protože tam se pozná ta vaše síla, to vaše mistrovství a to, jak na tom jste. Spoustu partií si pokazíte, anebo vyhrajete právě díky tomu, že soupeře přehrajete ne v těžkých figurkách, ale v těch lehkých figurkách. A já bych vám přál, abyste spoustu partií vyhráli i díky tomuto videu. Děkuji za pozornost, děkuji, že jste s náma, děkuji za každý komentář, like, dislike, odběr a budu rád, když se zase příště potkáme. Mějte se pěkně a čau, čau, čau.